Tak se blížíme k nejkrutší silnici v Nejtku, která se jmenuje Dukelská. Jako děti jsme se jezdili na sáních. Ty vole, to je psycho. Dobrý den. Jo. Godzilla. Godzilla možná. To byl tam klipa, ale teď se pohybujeme někde mezi nejřeckým Špičákem a Mlínskýma chalupama pod Přebuzí. Parádní cesta, opuštěnej les, kraj, ale pořád do kopce. Tak pojď, se převlíkni. Jo, to z tebe strháme, stejně. Probíhá správná energetická výživa na kole. Vyšlapeš do 970 a pak si dáš energetický nápoj nebo něco. Pane, kdy já tohle má, jak to vzal? Tak rozstruhoval vždycky, ty vole. A dal si díky. Už se blížíme snad na Přebuz. Ale čau Tomi, zítra si dáme vědět, čau. Maskyme.